Máme zde vítěze soutěže o nejhezčí gól podzimu, který vyhrál líšeňský hráč Jakub Milotinský. A tímto mu předávám cenu poukaz odběru kopaček v hodnotě 2000 korun. Gratuluji. Děkuji. Takže já vám taky gratuluju. Děkuji. Jak se teď cítíte? Tak určitě to pěkný pocit, no, vyhrát takovou anketu, když vlastně celá Líšeň, že hlasuje, takže určitě spokojenost. No, jak hodnotíte ten dnešní utkání, dnešní zápas? Vy jste nakonec vlastně o tom rozhodl, že? No, tak zápas to byl určitě těžký, protože Pelhřimov to taky hožil na ty soupeř a proti ním se nehraje nikdy dobře, oni jsou moc docela tvrdí a hráli dobře dneska, no, my jsme hráli zase špatně taktický a dali jsme si v podstatě vlastní gól, když tak řeknu. Máte nějaké rituály před tím utkáním? Já určitě ne, vůbec žádný rituál. Žádný oblíkání pravé štupny nebo levé prvně, to vůbec. Prostě přirozeně všechno. No. A jak vypadá váš teda den, když teda odpočinek, když máte možnost volna? Odpočinek, no tak to jsou nejradši v posteli, nebo si zaplavat do bazénu, do výřivky a takhle. No. To asi výřivka? Neoblíbenější. Tak jo, takže já vám ještě jednou moc gratuluju, fakt je to velký úspěch a budeme se těšit na další utkání, zápas. Děkuji.